Tak. Jaroslav 74 pro Jaroslav bod pozdrav zde všechny na mém streamu.
A Peráček už je tady? Nazdar, Peráčku, doufám, že to nespadne. No nazdar, doufám, že mi to nespadne. Doufám, že nebudu zas hledat balíkovač a to. Jsem koukal, že tam jste, je tam Láďa. To by mi mohl Láďa přepsat v tom sejvu ty slepice, viď? Já mu asi potom pošlu ten sejv. Já si by byl hodnej, no. A nebo až zítra, nebo až bude mít čas. A čip je tady. Nazdar čipe. Ty brďo, už vysílej taky čipe. Čip. Čip. Jo, dobrý, já potom přijdu na Discord a to. A mě to když tak vysvětlíte, já si to tam když tak v tom sejmu přepíšu. Že bych je mohl vyzkoušet, víš? Bych jsem si mohl koupit kuřátka. Hele, ty brdo, teď vám, když vám to tady, když seš tady, teď vám ty vole něco navrhnu ještě. Ale to ne, to tam nezapisujte do toho. To nemá cenu. Ale bylo by to jenom tak, já to zkusím pro výzdobu. Schválně to tam dát. Ha, Ládě je tu. Už vidím, nazdar Ládíku, já ti tady Vláďu, já ti tady zdravím taky. Výnosti CSDK máme tady už. Už se přišli podívat, jak mi to spadne. Zas dělám při baterce, takže jako... Zkusil jsem vyměnit traktor. Nejsi, seš tady. Hoši, zkusil jsem vyměnit traktor. Jo? Protože mě to štvalo. Tak jsem si myslel, jestli to... Hehehe
sleduj, tady mám ten traktor, jo, vyměněný. A já si budu hledat zase balíkovač. Tak ty vole, tak už. A traktor v čudu. Ty vole, tak už na to seru. Zkusím udělat tady ten kus toho pole, jo. Posekat a zbalíkovat. A jasi, mě to spadne, tak ty vole, už na to kašlu. Tak nebudu hrát už. Musím začukat, čukám teď, aby mě to drželo. Takže potřebujem, jo, já potřebuji zapnout ještě GPS. Ctrl, Alt, C, Alt a S, autočířka, tak, sklizeň, ano, mám, tak, jedem, X, a můžeme jet. A, Péťa je tady. Péťa. Zdravím tě, Peťo. To víš, já mám tady paribota, víš, on mi to tady všechno hlásí. Peťa, Fent je tady. Je ty vidět, tak to nesmím. Udělat tady pruser žádnej. Schválně, dneska to uděláme. Dneska by jsem to chtěl.
A to jsem vypnul toho John Deera, jo? To sumerko. Jak mě zlobil, tak snad... Snad to... Ale zatím se kam a je to v pohodě. Smíme to zakřiknout. Šreček mi ani nepřijde povzbudit. Ani mi nepřijde říct žádný vtip, Šreček. Vždycky mi tady psal nějaký vtipy a to a teď mi ani nepřijde. Šreček tankuje určitě, zase. Jo, víš co, že bych mohl potom, až tam budete mít, nebudu to říkat, víš co, ty spouštěče, tak to řeknu, tak můžu odebrat i to, i ty cisterny od toho, od telesemka, a ty vole, to bude další, takže to mi to už úplně odlehčí zase. Jsem měl ještě aktualizaci dneska na ten, na NVIDIA. Nevím, co se tam zase... Doufám, že to...
Nazar Milane. Zdravím tě. Hej, jako, viděli jste to někdo? No nic, musím dát taky dolů, vy to nikdy neřeknete, dej dolů lištu, nesekáš. A Šreček už je tady, už tě tady vidím. Nazdar Šrečku, řekni mi nějaký vtip. A se tady zasměju. Tohle to je vtip, jo. Toto není vtip. No, tak. Tak, teď musím... Hele, tady mám toho foršrichta, jo? To je na ten hnůj. Ty vole, ale nějak se rozjeli ty... Krafti. Srek potržítko King 1, 2, 3, 4, 5, 6. Milé bravíčko, moje přítelkyně má Nokia a já Samsung. Má náš vztah naději? No to víš, že máš, to víš, že máš tak naději. Ty vole, tak to je dobrý. Hele, tady mám, jsem si koupil tenhle ten traktor, jo? Tenhle ten traktor jsem si koupil. A je to tady na ICčko taky, jo? Tady toho je na to ICčko. To je přímo z Modhubu, jo? Protože co jsem si všimnul, tak tady je 60 km, traktor má taky 60 km. To je, viď? A tady to má 50 zádu. Protože se mě to třeba nezlobilo, taky kvůli tomu. Srek potržítko King 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jídlo máš v pračce, jsem u psychiatra. Máma. Já nemám jídlo v pračce. Ty brďo, to se zase zasměju. Tady. No já se potřebuji předsvakat. Nemám tady? Jo, tady je. Tak tam si s tím dojedu. No to jo, to mi vázne volivost, to, Peťo, to vidíš to jak, a te podívej se, teď jsem úplně zmát, teď nevím, co tady zase vyvádí tenhle ten, kam jede, hej, jako kam jedeš, my si tam asi dojedu sám.
víš, Peťo? Musím si přijet na odvoz. Odvoz je... Teď by mě zajímalo, kudy se tam nejblíž dostanu. Hele, co kdybych to vzal tady? Já vím, kudy se tam nejblíž. Srek potržítko King 1, 2, 3, 4, 5, 6, co nejlepšího umí udělat blondýnka k večeři? No. Rezervovat stůl. No to jo, no to máš pravdu, no. Hele, tam mám auto. Dobrý. Hej. Most.
Hele, Patrik. Patrikovo pole dělám. Tak to Patrik bude mi potom drahý, ale. To je, co jsem tady ztratil na tom. Hele, a proč se tam neobjeví balíkovač? Ne, nějaký divný. Bez tak ten mod nějaký. By se měl objevit za traktorem balíkovač, ne? Šup. Odevoz. Srek pod tržítko King 123456, Zeťák volá do rádia. Zahrajte prosím mé tchýni, která je po operaci paty, písničku od Petra Nováka, Já budu chodit po špičkách. No to je dobrý teda. Ale Peráčku, povedlo se ti to, hele. On mi ani nejede do Plodiny. Srek pod tržítko King 123456 volá nešťastná dcera matce. Zase jsme se pohádali s mužem, přijdu k tobě. Ne, ne, zlatíčko, on musí pikat za své chyby, přijdu já. To je dobrý. Počkej, až mi tady budete mluvit. Ještě jinak. Ej, i hlasama, víš? Já si tam můžu nastavit i hlasy, víš? Třeba budete mluvit jak Babiš nebo takovýhle, jo? Ale to tam ještě nemám nastavený, já to budu muset udělat to, víš? To se neboj. Hráčku, a vidíš to, jak se ti to povedlo? To je dobrý. Takže přestaneme blikat a jdeme dělat. Srek pod tržítko King 123456, Jaroušku, skloňuj slovo chléb. Co? Chléb. S kým, s čím? Se salámem. Komu, čemu? Ne? Tak to je dobrý. No tak to je dobrý. Tak to je dobrý. Srek pod tržítko King 123456, tak ahoj, jdu plesat, kamaráde. Ty jdeš plesat, jo. Jo, jo. Hlavně se nám, víš co. Neutancuj.
Já to mám nastavený na 28 dní, no. Mě to jede pomalu právě. Ty kravky a to. A je to dobře zatím. Aspoň to vyzkouším, jak to jede. Už mám 4. září. A dělám pšenici. To je nějaká pšenice pozdní, no. Nějaká podzimní pšenice to je. To jsem ještě neměl brambory a řepu, jo? Až budu mít brambory a řepu, tak bych sem chtěl zkusit rozjet ten cukrovar. Že bych to odvážil do cukrovaru do toho sila, víš? A brambory jsou vlastně do toho, víš? Ty se přidávají těm prasatům taky. Bych mohl vyzkoušet. Že by jsem si ještě koupil prasátka taky. Malý svíňky si koupil. Jak mi to jede tady? Aha. Pozor, pozor. Cítím nebezpečí. Cítím tady nebezpečí. Jasně. Musíte se vykácet les, no. Pár stromů tady budu muset ubrat. Mi to jede jak? No, tak musí to někde to. Velký špatný. Komodorku, ahoj.
tady nevidíš velký špatný. No nepřivolávej to ještě. Protože chci dělat balíky ještě. Hej, jako proč mi to odebírá zase ty? Chci tady z tohohle kousku zkusit balíky, víš? Tak to ještě nepřivolávej. Mně to zase nespadlo, víš? Ale musím zaťukat zatím, že to jede. Jo, peráčku, taky zatím. Nebo já přijdu na to, na Discord. Až udělám, vyzkouším ty balíky, aby mi to nespadlo. Radši je udělám teď, po tomhle kousku, víš. Takže potřebuju zas prodat balíky, víš? Uvidíme aspoň, co to dělá. Hej, on mi jede, no to si děláš prdel, ne. To teda nepojedeš tam tudy. Dostaneš za uši. On mi jede přes plodinu, viděli jste to. Tomu uberu teda. Kolik máme vůbec?
90. No, ještě tamhle máme kus. To půjde do mýho sila už. Bez tak. Musíme ukrást tady nějaký zas procenta.
já vystoupím, no ty vole. Víš to? To jsou tlustý prsty. Tak. Teď zkusíme ty balíky, no. Tak, tady si necháme. Tak. Teď jdeme vyzkoušet balíky, jo? Že si odjedem s traktorem sem. Aha, dobrý. Ty vole, a proč mi to zase neto, ty vole? Nechtělo nastartovat. Tak. Jo, já potřebuji vylíst. Hej, ale ještě se mohu vypnout světla, ne? To mi nikdo neřekne. Tak, jdeme zkusit balíky. Držte palce, aby to zase nespadlo. Už mám jiný traktor, jo? Ten je z Modhubu, přímo z Modhubu je, jo? Přímo z Modhubu je, jo? Viděl jsem ho u Prodaxe, že ho má zapojený tady za tímhletím. Když představoval ten mod. Jo? Takže uvidíme.
Hele, ono to tady obě... Aha, tak to je dobrý, to je bomba. Jo, takže jdeme na to. Km/h, jo? Sledujte. 60 km/h. Traktor 60 km/h, jo? Tak se jdem podívat, jak to pojede. A výkon má perfektní, jo, na to. To jsem se koukal. Nějaký divný.
dělám 180-kový balíky, jo? Nedělám velký úplně, jak dělá i každý, jako jo? Ale dělám 180-kový balíky. To je ono. Protože ten traktor musí mít výkon. A mě ten John Deere zlobil, no.
to je ono. Ten traktor musí mít výkon, hoši. To jde, ale víš, zatím to jede.
No dobrý. Tady máme všechno udělané. Takže... Tak. Teď jdeme pozbírat ty balíky konečně už. Takže. Tohle vypnem.
Dobrý. Vidíte to, jak si to rovná? To je ono. To zákaz nikdo neumí. No. Se podíváme na ty, ty vole. Na zvířata. No asi mě žerou, ty vole. Asi mě žerou, no.
Co to je to omezit automatickou reprodukci? Já to nebudu zkoušet. Ty vole, vytvořené 462, relace 7, jo. Ty vole, dokončeno misí 9. Odehráno let 1, ty vole. 20 už jich mám nazbíraných, jo. 53 balíků. Ty vole, ale ujetou vzdálenost, co už mám. ...178 mám už odehraný čas tady na téhle mapě. Ani nemá, kolik má jet? Zasmí jede nějaký chlap. A kam budu, nebudu vozit řepu, nebudu. A vy hrajete na mapě už? Jo, vlastně, jo. Vyhrajete na Lukinovi mapě, viď? Nebo
U Luky nahrajete, tak. Já vím, Lukin má taky takhle tu mapu. Jo, jasně, já vím. Kamči. Zas dělám podmět. Já vás hoši, já se budu muset naučit dělat podmět. Kamča. Kamčo, podívej se, jak mi to jde. Jaký ulehčovátor. To není ulehčovátor. A to je na balíky. A to je z DLCčka.
hej, tohle by mi měli dát do FSLka, ty vole, tak se takhle co rozjedu, jo, tohle by dali do FSLka. To je DLCčko. Tohle by měli dát, tohle bych bral v FSLku. Tohle to je z DLCčka. To DLCčko je zadarmo. Ne, novinky ne. Hele, to neznám ty novinky vůbec. A novinky ne, ne, LS novinky neznám. Já ani nevím, co to jsou LS novinky. Já tam ani nechodím. Ani nevím, co to je LS novinky, víš? A novinky nějaký, jako novinky mám nějaký. Tak. Odvezeme. Odvezeme ty balíky. Odvezeme ty balíky, kašlu na to. Už jsem udělal dost toho dneska.
když mě Kamča nebere do týmu, já dělám pod mě při baterce. Vítej tu. Sednu si vedle. Aha! Kamča jede se mnou, vidíš to? Kamča. Řídí Kamča, víš? Hej, jako... Ale já jedu do... S vámi. Aha.
Tak. Hej. Zas. A stoupím. LS novinky neznám, no. Protože na LS novinkách ty módy blbnou. Mám německé stránky a tam jsou psajku dobrý. A plus Prodaxe a to. A Beného. Thank you.
stejně už budu končit, protože se půjdu na večeřet. Podíváme se, kdo streamuje, vás někam pošlu. A zbytek doděláme zítra, no. Jestli to pojede. No asi by to mohlo jet, protože se podívej. Kolohnát jedna, zdravím tě, ty kolo, to je pěkný. Tak.
Tak. Já se teda s vámi loučím. Komodorku. Děkuju ti, že jsi tady byl se mnou a všem, co mě přivíjí, co tady byli se mnou. Takže já se s váma loučím, já vás někam počlu. Ještě si to uložím. Uložíme to. Pokračování zase třeba zítra. Se podívám, kdo streamuje ještě. Vás někam pošlu. Ty vole, hej. Takže já vás posílám tady Benemu, hraje Farming Simulator, daroval mi předplatný, ano, první úrovně, takže... Já vás tam hodím. Já vás tam hodím k Benemu, jo. Takže ho tam pozdravujte. Zatím mějte se a čau čau. A udělejte mu tam velký bordel, jo, Benemu. Udělejte mu tam velký bordel. Udělejte mu Venemu velký bordel. Takže zatím čau, čau.